Are you ready? Vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem pro vás natočil slibované full day of eating na vrcholu objemu. Takže video si užijte a jdeme se podívat na snídani. Takže začneme snídaní. Pojďte se na to podívat. Tak, tohle je moje první část snídaně. 5 vajec, trošku šunky, asi 30-40 gramů, rukola, 2 opečený toasty, k tomu trochu kafíčko s trochou našlehaného mléka a 100 gramů vloček, někdy i 120, s proteinem a s banánem. A tohle je suplementace. Moje ranní, kdy 2 tobolky Essential Forte, vodné Rodrinks, vitamin K2 MK7 plus D3 a vitamin C se zinkem, pangamin 3 tobolky a od 5% Liver Air on Guard Defender 2 tobolky. Plus tady mám ještě stranou trávicí enzymy a laktobacily. Takže to byla snídaně, dobrou chuť. Představuji vám Toníka, mýho syna, Klíďase, Spáče. A moji dceru už znáte. Co je ty, Držko? A takhle vexlíme spolu na gauči, koukáme na Ano šéfe. A máma vaří. Tak, jako druhý jídlo dne. Je stejný jako třetí, je 250 gramů krůtího nebo kuřecího, 125 gramů rýže zasyrová s troškou tymiánu a 15 ml olivového oleje. K tomu domácí salátík, se neřeklo. A jako suplementace 2 tobolky Liver and On Guard Defender, jedny trávicí enzymy a 2x Essential. Tak, dobrou chuť. Dobrou chuť, Are. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrý, že jo, dobrý, že jo. Takže. Zjistil jsem, že mi dneska došly zásoby v lednici. Takže se jdu dělat zásoby. Sice dneska není moc počasí na grilování, trochu tady u nás sprchlo, ale to nám nebrání. Teďko poslední dobou furt používám grill na přípravu jídla, takže mi to dost uspíší tu přípravu a nemusím se s tím patlat do nějaký pánvy, když to maso je třeba 2 kg. A navíc mi to asi nejvíc chutná. Příprava toho masa je jednoduchá. Dám tam vlastně nějaký grilovaný koření, nějaký bylinky, konkrétně teď tam mám zázvor. To mi docela chutná na tom kuřecím. Pepř, sůl, trošku olivového oleje. Jo. A bílé toho. Jak už jsem říkal, nebo nevím, jestli jsem ještě říkal v tomhle videu, nacházím se asi tak
týden až 14 dní do konce objemu. Pak už budu muset začít dietu, protože plánuju první start v září. Konkrétně 25. září bych se chtěl znova podívat na Diamond Cup v Praze a udělat nějaký pěkný výsledek, protože loni se zadařilo. Letos nevím, jestli to tak dopadne, ale budeme vždycky bojovat o to, aby to dopadlo co nejvíc. Jak říkám, budu si pro hezkou fotku. Vždycky je důležitý progres sám sebe, takže doufám, že tam nějaký progres bude. Sice mám jakoby skoro vrchol objemů a váha není moc vysoká, pohybuju se někde 103-104 kg, což jsem měl podobně i minulý rok, takže uvidíme, jaký bude progres. Když to nebudou asi nějaký kvanta svalové hmoty na váze, tak to bude aspoň třeba tvar nebo tvrdost, takže uvidíme. Teďko mě čeká. Mě bude čekat čtvrtý jídlo dne, třetí jídlo dne, který bude zase kuřecí rýže, to uvidíte. A pak se půjde na trénink. V tom objemu nemám ten trénink, nebo ne v objemu, jakokoliv. Nemám ten trénink, nemám ty dny furt stejný, jo. Sice vám tady ukazuju, jak mám snídaní, pak jak mám vyjídla, pak jdu cvičit, ale to není vždycky stejný. Zase mi do toho kecají psy. Vlastně do toho kecají ty hajzlové. Jak říkám, v té přípravě se snažím mít ty dny co nejstejnější, na co je tělo zvyklý, ale jelikož mám dvě děti, chodím do práce a nemůžu si dovolit jak nějaký prosíci pak jenom stát, cvičit, jíst, spát, takže prostě se to mění a hold to musím přizpůsobovat. Občas se stane, že jdu cvičit ráno, tak je ta snídaně samozřejmě trošku jiná, protože kdybych šel cvičit ráno a dal do sebe 5 vajec a 100 gramů vloček do toho dva chleby, tak by se posilovně nepohnul. Potom je samozřejmě ta snídaně trošku lehčí a doháním to po tréninku nebo tak. Jo. Takže dost se to mění, ale dneska vám ukážu, jak to zhruba je, co se týče obsahu jídla a jak se to snažím poslední dobou mít, protože takhle mi to vyhovuje asi nejvíc. Takže se koukejte dál, no a já dogriju tohleto masíčko a pak rovnou na talíř. Tak a takhle vypadá jídlo číslo 3. 250 gramů kuřecích prsou, 125 gramů rýže s olivovým olejem, nebo tímhle s tím olejem. Je to konopný olej od CBD Farm. Viděli jste to u mě na stránkách, můžete vidět i v popisku pod videem. Výborný, co se týče složení mastných, nenasycených, mononenasycených tuků, kyselin. Takže sám dávám tohle. Teď mi bohužel došel, takže musím použít oliva, čekám na další zásilku. Skvělý. A k tomu si dám ještě jablíčko a 3 tablety pangaminu a před tréninkem dávám vitamin C se zinkem. A samozřejmě saláteček domácí. Takže dobrou chuť. Tak, valíme na trénink. Před tréninkem je oblíbený trojkombo, kreatin, 10 druhů kreatinu, glutamin, 5 gramů a 2 odměrky citrulinu, tady ty nový pecky od 5% Core. Kdybyste měl někdo zkusit tyhle ty dvě pecky, tak se podívejte na ampuš.cz, uvidíte v popisku pod videem stránky, vážně super. Hrozně spokojený jsem s tím. Nečekal jsem, že ten citrulin až tak funguje. Při tréninku si dávám dvě tyhle ty, jak bych to říct, něco jako kulíšek do pití. Tady v tom mám rozmíchaný tohle. A po tréninku ještě
protein, pak s těma lupinkama to vám ukážu potom po tréninku. Tak jdeme na to. Tak jsme tu, jdeme na trénink. Po tréninku, hnedka po tréninku tam padne tohle kombo. Protein, cornflaky s medem 100 gramů, banánek a ještě jsem zapomněl říct, že hned v šatně tam dávám 2 tablety tohodle magnézium bez glicinátu od Nera. A chvilku na to, tak 20 minut, padne tohle. Tak, jídlo číslo 5, 125 gramů rýže, 15 ml olivového oleje, trošku curry omáčky, 250 gramů kuřecích nebo krůtích prsou, k tomu 2 tablety Essential Forte, 2 tablety Liver and Organ Defender a 1 trávicí enzymy. A ty mi do toho budeš furt kecat! Krásný. Teď ukázala světu, jak mám inteligentní dceru. Za to já jdu papat. Tak, a máme tu 6. jídlo dne. Poslední jídlo dne. Kdo mě sleduje na sociálních sítích, tak ví, že si teď dělám často moje palačinky, který mají 1000 kalorií, někdy i víc, a obsahují vaničku tučního tvaru s 10 gramy medu, 100 gramů vloček, 3 malý eskový vejce a 25 až 30 gramů proteinu. Na to celý jsou asi tak 70 gramů jahod. Dneska nemám čerstvý, jak jsem musel rozmrazit, mražený. A k tomu arterin na cholesterol, pangamin, liver and organ defender, 2 tabletky, 1 zinek bisglicinát a tohle je ten topping, který na to mám, ten je topovej. Takže dobrou chuť. Tak, viděli jste všechno, co jsem dneska za celý den snědl. A teď ještě taková malinká informace, než jdu spát, tak půl hodinky předtím, nebo než si jdu lehnout, tak si dám ještě tabletku magnézium bez glicinát od Nera, k tomu 5 gramů glutaminu a dám si tenhle ten olej, tak půl hodiny předtím, než si jdu lehnout, od CBD Farm, který mě uklidní jak krásně po tréninku, tak i předtím, než si jdu lehnout, a pomáhá mi krásně usnout a spát celou noc bez toho, aniž bych se budil.
Když budete chtít taky zkusit ten CBD, tak mrkněte na popisek pod videem, najdete tam stránky a když zadáte slevový kód malejtoník 10, tak budete mít ještě slevu, vychází to na docela dobrý peníze a navíc je to kvalita, že to fakt funguje. Takže určitě vyzkoušejte. Takže doufám, že se vám video dneska líbilo. Budu rád, když dáte like, sdílíte to někam. A něco třeba hezkého napíšete do komentáře. A dobrou noc.